Čau lidi, vítám vás u dnešního videa a jak už jste z názvu poznali, tak dneska tady společně se nalíčíme jako Meredith. Meredith je hodně známá beauty influencerka na TikToku a má velice specifický styl líčení. Já věřím, že už jste to někde viděli, já jsem tohle líčení ala dělala na TikTok pár týdnů zpátky, ale nedělala jsem ho úplně tak krok za krokem, jak by se mělo dělat. Já jsem si na sebe vzala starý tričko, aby kdyby náhodou mi něco spadlo, tak abych z toho nebyla zas tak špatná. Dala jsem si vlasy takhle do culíčku a co Meredith říkala, další důležitý krok v jejím líčení, bez nějaký takovýhle to nebude fungovat. Co je taky podle Meredith důležitý, je příprava pleti. Já jsem použila svůj Embrolisse krém, který všechen make-up většinou na něm vypadá dobře. A co použiju jako primer, je tenhle Iconic London, protože všechny make-upy mi vypadají na tomhle primeru dobře, takže jsem na to zvědavá. Musíme ho pořádně prošejkovat. A ona toho vždycky používá docela požehnaně, takže já použiju trošku víc tohohle primeru, než bych ho používala normálně. Meredith se teda musí nechat, že má vždycky úplně dokonalou pleť, takže asi ono taky na mě, která má velký pory a už nějaký ty vrásky tady, tak třeba jako to taky může ovlivnit. Nemusí to na mě vypadat dobře, ale chci to vyzkoušet. Pokud to bude možný, ráda bych udělala i takový celodenní vertes. Necháme to pěkně zaschnout, aby si to pěkně sedlo do pleti. Meredith používá tyto dva make-upy, Huda Beauty a Dior. Já mám tu Hudu v odstínu Angel Food 110 a Dior mám v odstínu 1,5 2TV. Tyhle make-upy jsem samostatně ještě neskoušela na to, když je budeme míchat dohromady, takže nevím, jaký to udělá efekt. A jdeme na to. Rozpumpujeme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To vypadá jako relativně normální množství. Prošejkujeme Dior a tohle rozpumpujeme. 1, 2, 3, 4, 5. Asi vypadá to takhle, docela to utíká. Vezmu si tady na to štětec, co jsem tady prostě popadla. Takhle to do sebe zamíchám. Takhle to vypadá, bude to docela dost asi tmavý, no, ale na to už jsme tady zvyklí. Teď to tam takhle namáznem, jako když si ráno mažeme. Džemík na chleba. Jo. Jo. Ano, ňam ňam, když mažeme. Já mám pocit, že Meredith teda toho mívá víc na tom obličeji, tak nevím, jestli jsem nedala málo pumpiček. Tohle už mi nejde vyškrábnout teda tím štětcem. Takže to stírnu. A jdeme na to. Co říkáš na tuhle metodu? Zajímavé. Cože? Zajímavé. Martinko, co to dělá maminka? Je to bu-bu-bu? Největší strach mám si to dávat přes oči, protože já nosím kontaktní čočky. Ale jelikož Meredith to tak dělá, tak to tak taky uděláme. Nějaký make-up hodně voní teda. Musíme i přes rtíky. Pěkně to tam takhle namáznem. Já si cítíš strach, jak to zase dosundat pak. Tady máme nějaký místečka. Můžu si dělat na maskou. Martinku, co je maminka? Bu, bu, bu. Ťuk, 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 dobře. Jako začíná to solidně zasychat. Takže asi přejdeme na fázi blendění houbičkou. Upřímně, připadám si jako maska od doktora Jarta. Na rukách mi toho moc nezůstalo, což jsem docela překvapená. Já si to takhle otřu do ubrousku, co jsem si tady připravila, odličovací ubrousek.
Já si myslím, že Meredy to musí dělat někde u umyvadla, v koupelně nebo někde, protože ono jako, než si dojdete umyt ruce, ono už to začíná solidně zasychat, zvlášť tyhle dva make-upy dohromady. Vezmu si na to houbičku od Coco Cosmetics by Chloe, protože ona říkala, že je to nejlepší. Potom zapracovává houbičku, která je hodně měkoučká. Vezmu to normálně tou největší stranou. Ježišmarna, to je jak lepidlo. Ta houbička se úplně přilepila k tomu obličeji. Začnu to takhle zapracovávat úplně všude. Já jsem teda tuhle metodu, jak jsem říkala, zkoušela něco takového už pár týdnů zpátky. Nepoužívala jsem tyhle dva make-upy, použila jsem asi 3 pumpičky mojí Charlotte Tilbury. Nanesla jsem to na obličej normálně dňupkama a zapracovala rukama a houbičkou. Teda ale to šíleně lepí na tu houbičku. Ta houbička podle mě už není schopná to spotřebovat, takže já jsem ji obrátila. Prý klíčem je blendit. Blendit, blendit, blendit. Pak to vypadá údajně moc hezky. Já se úplně divím, že se mi to nedostalo do kontaktních čoček. Meredith musí mít hroznou spotřebu těchto čelenek, protože jestli to dělá každý den po těžkoště, takhle to vypadá zblízka. Jako upřímně, prostě vypadá to jako maska make-upu na obličeji, to jako o tom žádná, ne, že to vypadá přirozeně. Řekla bych, že jsem to čekala horší, že mi to fakt zaleze do nějakých vrásek, tady, že mi to jako zaleze zkrustovatí. Ono to jako vypadá, já si pořád vypadám jako ta maska od doktora Jarta. Tomu se asi zatím nevyhneme, uvidíme, jak to potom dopadne, celkově ten look, ale samotný ten make-up, jako nevypadá to zase tak blbě, jako jo. Chudinka houbička je celá obalená, myslím si, že už jsem to relativně dobře rozblendila. Pak používá korektor od Hourglassu, nemaže se s tím, prostě to tam takhle až nahoru vytáhne. Nemám pocit, že bych potřebovala další krytí, ale prostě my si to tam takhle jako uděláme, jako to dělá ona. Beru si čistý beauty blender a rozblendím. Jako jestli jí to vyhovuje dobře pro ní, protože si našla něco originálního a zároveň to funguje. Jestli je to trošku a la styl Scotta Barnesa, ten taky našel něco originálního a funguje to, tak si myslím, proč jako když funguje něco takhle originálního nepoužívat, je fajn zkoušet takovýhle různý metody, protože třeba i já jsem si z té metody od Scotta Barnesa odnesla jako něco, co používám skoro na každodenní bázi. Možná, že najdu něco takového i tady u té Meredith. Je to jenom make-up. Když mi to nebude sedět, bude mi to nějak nepříjemný, já můžu jít a jenom si to odlíčit. Takže není to vůbec nic jako hroznýho. Bysme si ze zvědavosti doma nemohli o víkendu vyzkoušet, nebo prostě když nikam nejdete, tak to jenom vyzkoušíte. Třeba se vám to zalíbí. Upřímně, určitě to nebude pro nikoho, kdo jako moc nenosí make-up. Jako, mě to nevadí, já mám ráda, já jsem takový ten full coverage girl, takže mě to ani nevadí. Ani mi to na tom oblečení nepřijde těžký. Jako normální make-up, možná jsem místo svých obvyklých 2 pumpiček jenom použila kolik? 12? Máte 6x víc, no to je jedno. Prostě rychleji spotřebujete nějaký make-up. Pokud se potřebujete zbavit nějakého make-upu rychleji, zkuste tuhle metodu. Tak, jdeme konturovat. Viděla jsem Meredith používat často tuhle konturu od Charlotte Tilbury. Ona se s ní moc nemaže docela relativně hodně. Si tam dává, takže my si tam taky dáme hodně. Teď nevím, jestli si to dává na nos. A už to mám ve vlasech. Zítra jdeme na slavnostní večeři s manželem. Nechtěla jsem si už mít hlavu, ale asi si ji budu muset omýt. Asi si na to vezmu houbičku. Asi takhle to rozblendím. Přijde fajn občas zkoušet takovýhle a la nový techniky. Jak říkám, vždycky si z toho ten člověk něco odnese, něco, co se mu líbí. To samé bylo, i když jsem zkoušela toho Scotta Barnesa, jako některé ty techniky používám každý den, některý při nějakých zvláštních příležitostech. Upřímně nevím, jestli se takhle budu líčit každý den, to asi ne. Jediný co, třeba takhle jako já bych udělala jinak zatím, že bych si nejdřív dala konturu a potom až ten korektor, protože já občas jsem s tou konturou nešikovná, hold mi to vždycky někam
jako může zalíst, nebo to vytáhnu někam, kam nechci. Zatím jako myslím si, že jsem ty kontury na poměr toho make-upu použila dost. Vypadá to, že to k sobě ladí, relativně. Tvářinka, Pinkasm, Charlotte Tilbury, opět. Meredith se toho nebojí. Já nesnáším ty balení na těchto produktech od Charlotte Tilbury. Ten vnitřek je tak skvělý, proč to nedali do něčeho lepšího? Za boha, je to furt opatlaný. Takže ťup, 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 ťup. A ona vždycky jakože dělá za sebe Rudolfa. Tak my za sebe taky uděláme Rudolfa. Zase houbičku. A blendím, blendím, blendím. Co zase bych za sebe takhle dodala, co mě se na mě nelíbí, je tolik tvářenky na nose. To bych klidně jako mít nemusela. Asi jsem si tam ty tvářenky dala o dost víc, protože mám pocit, že ta kontura mi teď úplně zmizela. Ale nevadí, blendíme, blendíme dál. Overall, to nevypadá blbě jako, ta pleťovka. Všechny produkty do sebe krásně splynuly, spojily se. Nemám tam žádný fleky, nic. Ona Meredith taky zmiňovala, že doporučuje mít oholený obličej. Já si obličej neholím. Jediný co, tak jsem si dala peeling, než jsem začala používat ten make-up. Takže jsem opeelingovala obličej, abych ho měla jako hladkej. Ale teda mix těchto dvou make-upů vypadá teda úplně krásně na té pleti. Jako když pominete to množství. Já jsem z toho mile překvapená. Tak, pořádně zapracuju ten korektor, protože teď budem pudrovat. Vezmu Laura Mercier transparentní pudr na Powder Puff. To jsem viděla, že Meredith používá častějiš. Já to takhle ještě jednou přejedu tou houbičkou s tím make-upem, aby jsem nikde neměla linie. A normálně na Powder Puff to takhle celý zapudruju. Klíčem je prej pudrovat, zafixovat, jinak se vám to bude hejbat. Vzhledem k tomu množství nechci, aby se mi to někam hnulo. Ale musím říct, že na to, že já mám teda suchou pleť, jo. Vzhledem k tomu velkému množství produktu, co tam jako mám, nemám suchý pocit na pleti. Co si tak jako říkám, Meredith, když takhle občas dělá nějaké ty videa, tak ona tam dělá docela silný jako takový grimasy a nemá vůbec jako ten make-up pořád nikam slitej. Mám to zapudrovaný docela dost. Vypadá to opravdu jako zapudrovaná maska. Fakt se mi líbí ten pudr. To jsou takové recenze, nerecenze dneska. Ona používá bronzer od Gucciho, ten já nemám. Tak je na mém wishlistu, chtěla bych ho vyzkoušet, ale nemám ho. Já použiju tenhle ten bronzer od L'Orealu Infallible. Je to nějaká novinka teď u nás v drogerii, v Americe už je to nějakou dobu. A musím říct, že se mi fakt líbí tehle ten bronzer. Tehle bronzer vám dokáže hodně věcí taky odpustit. Já mám strach to šmrdolit, jako to šmrdolí ona. Já si nechci jako ten make-up nikam posunout. Takže rozhodně je tohle zajímavý způsob takového osvěžení, klasický make-up rutiny, udělat něco jako jinýho zase. Já nevím, kdy je dost bronzru. Chvilku asi budu bronzovat. Myslíte, že je tohle dost bronzru, nebo mám přidat? Ten bronzr je do tepla, ale jak mám na sobě strašně moc toho make-upu, tak já mám pocit, že ten bronzr jde do studena. Já to dám trošku i na ucho aspoň. No, dobře. Řekněme, relativně dost produktu na sobě máme. Meredith používá tvářenku od Tartu, jsem viděla, že používá, a teď nevím, jaký další tvářenky používá. Já použiju svoji Doll Beauty Let's Get Wavy tvářenku. Vezmu si na to svůj klasický štětec od P. Louise. A já mám pocit, že ona to tam takhle jede. Je to zvláštní, protože já když dělám make-up, tak ho dělám tak jako opatrně, abych si moc s věcma jako s tím make-upem nepohnula. Nevím, no. Tahle tvářenka je fakt krásná. Mně se to relativně líbí, jako asi bych s tím normálně šla ven nakupovat a tak, ale ten nos, to není můj šálek kávy, já bych určitě vynechala tvářenku na nos a dala bych si tam jenom
tu konturu. Rozjasňováč, to, co ona používá, Dior rozjasňováč, já miluju tenhle rozjasňováč. Vezmu si ho na takovýhle detailnější štěteček a asi přejdu do těchto dvou. A ona se toho nikdy jako nebojí, takže... Já zapomněla tekutý rozjasňovač. A Charlotte Tilbury, Spotlight, ten taky používá. Vždycky si to tam dá i na nos. Nevadí, tak mi dáme víc toho Dioru. To by mohlo být. Teď si smeju make-up zertu. Použiju na to svoji klasiku Doll Beauty tušku Nerty, můj oblíbenou, a tohle je odstín Run the World. Ona tak jako jemně přejede přes hranu svých rtů. Mně se ta hora make-upu úplně nalepuje na toho chudáka tušku. OK, relativně v pohodě. Jako rtěnku použiju taky Doll Beauty a tohle je odstín Dolled Out. Je to taková lehoučka, růžovoučka, světlá rtěnka. Co na to říkáte zatím? Na to jinak než normálně, ale není to jako vyloženě špatný, ne? To kusé dobrá. Ale jinak... Ještě jsem neskončila. Ale jinak to, jakoby jsou tam hrozně rozdíly mezi jakoby tím, kde máš, já nevím, ty tváře a ten, víš, že jsou takový hrozný skoky. Myslíš, že jindy se umím namalovat normálnějš? Nebo myslíš, že jindy se namaluju líp? Já si myslím, že jo. Jako tohle je takový jako hodně velký skoky. Já to mám rád, že to je jako vyhlazený. Já i malování jsem měl rád, když to bylo prostě vyšrafovaný jako úplně jako dokonalé. Že tam nebyly vidět přechody. A tady jsou vidět jako velký skoky všude. Víš, jak kdybys měla jako fleky na té tváři, když to jako přeženu. Teď používám trošku korektoru doprostřed rtů, to taky Meredith dělá. Ježišmarna, teď jsem si to přemáčkla jinam. Já bych chtěla, aby Meredith natočila celý YouTubeový video, prostě nějaký dlouhý video, kde to dělá krok za krokem. I kdyby to mělo trvat těch hodinu, nějaký to unedited, get ready with me, aby jsem viděla krok za krokem přesně, jak co dělá. Aby jsem jako to udělala přesně podle ní, tak teď jsem si to úplně přečádla mimo. Použiju ještě lesk od Maybelline 002 Eyes. Popravdě teď si ani nevybavuji, jestli Meredith používá lesky na rty, ale já to tam takhle máznu. Hrozně se to slejvá u nosu a to jsem tam dala tunu pudru. Oční víčka taky slitý, když jsem tam dala pudr. Na obočí použiju svoje duo od Rare Beauty. Nevím, popravdě si používá pudr nebo takový ten a la vosk na obočí, protože ona používá Urban Decay a já jsem ten produkt nikdy neviděla, ani ho neměla v ruce, takže nevím, co to je. Ale je to docela zajímavý, protože já mám úplně vybělený teď to obočí tím make-upem a nevím, jak to jako bude fungovat. To by taky bylo zajímavý vidět přesně, jak ona dělá to obočí, protože ona tam udělá jednu čáru a pak střih a v obočí má krásný. Já nevím, jestli je to vidět, mně se ten make-up úplně přenes do toho stínu a úplně to tam zvoskovatilo. Gel na obočí použiju od Refy. Takhle to vypadá. Ještě jsem si udělala lehkej baking, protože mám pocit, že se mi to tam začalo hrozně slejvat pod těma očima. I tady takhle jako z vnějšku se to slejvá. Celkově ty oči tečou. Já použiju normálně Laura Mercier, ten pudr takhle do toho dňubnu štětcem. Vymáchám to takhle ve víčku. Oklepu a zapudruju ještě celý víčko před nanášením stínu, aby se nám to tam tak jako zafixovalo. Ten make-up není špatný, podle mě na kameře to bude vypadat relativně dobře, nebo když byste se šli někam fotit. Ten foťák hodně sežere, ale takhle na normální den, jako mě vadí, jak se mi to slejvá pod těma očima, úplně mě to tam ukazuje ty vrásky, možná předtím si dát nějaký plátínkový masky pod oči. Na oči použiju svoji Amrezy paletku, nejdřív takovou nějakou neutrální barvičku, ona, co takhle jsem koukala, ona jako, těžko úplně říct, protože ona vždycky udělá něco, střih a pak to vypadá dokonale. Nevím, jak dlouho to blendí, jak dlouho se s tím maže, ale podle toho, co ona vždycky to tam jako nanese, tak to nevypadá nějak, jako že by se s tím jako mazala. Takže opravdu jako těžko říct,
Prostě to nějak bude, no, nějak to tam nanesu, nebudu se s tím moc mazat, uvidíme, jak dlouho vydržím s tímhle make-upem na obličeji, pod těma očima se mi to nelíbí teda, silně. Já mám vždycky pocit, že Meredith tam dá jednu barvu na celý víčko do přechodu a pak tam dá jenom něco třpitivého na celý jako zbytek, vypadá jako bohyně. Já ani nevím, kde se to vzalo, protože Meredith je na TikToku relativně hodně dlouho. Až teď to začalo být takový jako boom s tím, že všichni dělají tuhle tu challenge, zkoušej to. Hodně lidí tvrdí, že ona tohle dělá na ten TikTok a potom jde, odlíší se a namaluje se normálně a jde mezi lidi. Já jsem taková jako optimistická, v lidech se snažím vidět to dobrý, takže já si to nemyslím úplně, že by to jako dělala, proč by to jako dělala, že jo? Nevím, no. Lidi jsou různý, taky to tak může být, že jo? Takhle jsem si tam namazala hnědou, matnou. A víte co, mně je to úplně jedno, dneska nám to nebude ladit, já si vezmu tuhle fialkovou cupcake, hlavu dám takhle jako nahoru, takhle to tam tak jako naťupu, aby mi to moc neopadávalo, tak se snažím mít tu hlavu hodně zakloněnou. Teď si vezmu ten odstín Barb ještě, to je taková měnivka a dám ji do prostředka oka, ale až k řasám úplně. Tohle je velké zajímavé. Tyhle dvě barvičky jsou moje nejoblíbenější barvy z týhletý paletky, úplně úžasné. Teď si vezmu tmavší hnědou matnou a držím ji ve vnějším koutku, úřaz a do ohybu. A pak tam s ní šmrdlám takový kolečko, abych to tak jako jenom malinko, abych to stmavila. Smetu si ten baking. Vezmu si tu světlou hnědou, co jsem používala na začátku a dám ji na spodní víčko. Teď si vezmu tu tmavší hnědou, dám ji na spod, ale jenom do té vnější části. Maličku ji napojím takhle na ten hořejšek. Teď si vezmu tu matnou černou na skosený štětec a udělám si s ní linky. Teď si vezmu tehle nejsvětlejší odstín a dám ho do vnitřního koutku na takový projasnění. Teď si nalepím tyhle ty řasy P. Louise, je to typ Sensort. Co já chci ještě vlastně udělat, než si nalepím ty řasy? Chci použít MAC Fix Plus. Já vůbec nevím, jestli Meredith používá nějaký setting spray, nikdy jsem to v žádném videu, myslím, neviděla. Ale my to zkusíme. Při nejhorším nám to celý steče dolů. Máme starý tričko, tak nám to je jedno. Co na to říkáš? Jako ten nos, asi. Ale jinak v pohodě. Jakože je moc červený, nebo to tam no, má moc zalezlý, nebo... Je vidět, že máš tady takovou červenou lineu prostě nahoru. A no. Tak je bílej. A Rudolfa, no. Ale jako ty dva, to jsou co v pohodě. Tak jo, tohle je final look a nevím, jestli jsem divná já nebo co, ale mně se to docela líbí. Jak jsem to přestříkala tím Fix Plusem, tak si to maličko sedlo, už to není tolik pudrový, ale pořád mi to zalejzá tady u nosu, tady mi to taky hodně zalezlo. Ale myslím si, že na nějaký fotky nebo na nějakým natáčení by to relativně mohlo vypadat docela dobře. Nevím, jestli tam je teď něco vidět, jako to vypadá zase ze zadní kamery na mobilu. Schválně mi dejte do komentářů vědět, jestli jste tuhle tu challenge taky zkoušeli. Jinak budu ráda, když mi dáte like, odběr a uvidíme se spolu zase příště. Ahoj!